Slyšel jsi to? To byl Blizzard, který oznámil oficiální WoW Hardcore servery. Přesně tak. Jedna postava, jeden život, jediná chybička a všechno je včuru. A ty teďka samozřejmě víš a uvažuješ nad tím, možná bych to měl zkusit. Teď už nemáš žádnou výmluvu. Já vím, že když to byl ten addon, to by si to nechtěl stahovat a nechtěl to zkoušet. Teď už musíš, protože víš, že jinak tě to bude hlodat celou dobu, ale žádný strach. I když to bude pouť velká a nebezpečná, tak toto video ti poslouží k tomu, aby ses absolutně nestratil. Ukážu ti tipy, ukážu ti triky, ukážu ti, co fungovalo mně, ukážu ti, co nefungovalo mně. A ty budeš totálně připravený na to, až Blizzard ty servery konečně spustí. Tohle video ti poslouží jakožto takový ultimátní návod, ale u nás v Česku a na Slovensku máme hromadu tvůrců, kteří se soustředí na WoWko, mají super content a dokážou ti poradit skvěle. Což znamená, kdybych je teďka chtěl vyjmenovat, tak bych na někoho zapomněl. Což znamená, milí tvůrci, sekce komentářů je pro vás, udělejte si reklamu, všichni v tom jedeme společně, takže se absolutně nestyďte a vy, diváci, na ně mrkněte, proč jsou fakt fajn. V první řadě se podíváme, kolik to stojí a kde, což je otázka, kterou jsem dostával naprosto konstantně, proto ji zde máme jako první a jedná se o oficiální WoW servery, proto budeš potřebovat subscription. Ten tě vyjde na jeden měsíc na nějakých 330 korun, což je 30 dní, to ti vydrží déle než ta postava, mluvím ze zkušeností, takže se vůbec neboj, bude to naprosto fantastický. Tenhle subscribe ti dá navíc přístup nejenom k WoW Classic, ale i k WoTL. Klasik, říkal jsem mu klasik. A pak samozřejmě i z části k Dragonfly, což je ten nejnovější datadisk, který ale samozřejmě nebude přístupný, protože nemáš koupený datadisk. Ale to je jedno, to tě nezajímá. Teďka se pojďme vrátit zpátky do toho klasiku, kde budeš mít tohle. Budeš potřebovat Battle.net, což je tahle legrácka, můžeš si ji stáhnout z popisu videa úplně zdarma, máš tam na ní všechny hry, určitě to znáš. A v tuhle chvíli ještě nevíme, jestli to bude separátní herní verze, nebo to bude Realm, nejspíš to bude Realm. V každém případě tohle bude pravděpodobně ta věc, kterou uvidíš, když klikneš na WoWko, musíš si tady rozkliknout tuhle lištičku a klikneš si na World of Warcraft Classic. Podle tvého účtu, já mám z nějakého důvodu 3, nejsem si jistý, a to je víceméně všechno. Potom tady přímo ve hře najdeš doprava nahoru, klikneš na Change Realm a napíše ti seznam všech různých realmů. Některé jsou PvPčko, některé jsou normální, některé jsou RP, no a pak samozřejmě bude ten speciální hardcore. V tuhle chvíli teda ještě úplně nevíme, jestli to bude označené nějak separátně. V každém případě tohle je návod, jak obsluhovat všechny ty servery, takže teď se určitě nestratíš. Stačí si vybrat, klikneš na OK a můžeš si vytvořit vlastní postavu. Ale jakou postavu si vytvořit? Abychom správně určili klasy, tak udělám svůj tier list, což znamená S-ko je nejlepší, D-čko je nejhorší, nejlepší je samozřejmě Demon, chci říct, to důležité, to nejdůležitější, co tady v této kategorii uslyšíš, je, že některé klasy jsou lepší, některé klasy jsou horší, ale co je strašně důležité, je uvědomit si, že musíš hrát, co tě baví. Pokud budeš hrát něco, co je meta, ale nebaví tě to, tak to nedohraješ, protože do levely ti bude trvat 60-100 hodin klidně a pokud ty nebudeš zbožňovat ten gameplay loop té postavy, tak to nepůjde. Což znamená, vyber si to, co tě baví, vyzkoušej si pár postav, to je to nejdůležitější. Ale pak samozřejmě některé klasy mají trošku větší výhody. Berte na vědomí, že tohle jsou moje tier listy, není to nějaký ultimátní návod. Buďte úplně v pohodě a nesouhlaste klidně třeba v komentářích. Za mě osobně jsou dvě nejlepší klasy na S tieru, absolutně, a to je Warlock a Hunter. Mají pety, Feign Dead, Fear, Life Drain. Jsou to super klasy, které dokážou hrát solo bez problému, dokážou se dostat hodně daleko a ze svízelných situací se dokážou vybruslit velice naprosto bez problému. Ačkový tier já osobně bych dal Mágovi a Roguně. Je to z toho důvodu, že tyhle dvě klasy jsou fakt super. Když je člověk dokáže ovládnout, podle mě dokáže zabít skoro úplně všechno. Mágové mají miliardu různých věcí, jakým způsobem se zbavit kombatu, ať už můžou nepřítele zmrazit, můžou blinknout, ice block, šíleně dobrá záležitost. A potom, když máte Rogunu, tak máte gouge, máte kidney shot, máte vanish, je to vážně super. Ale ani jedna z těchto dvou klas není nějak super lehká, ale jsou vážně dobré. Jsou to takové glass cannony, se kterými zkušený člověk dokáže udělat hodně. Dále tady máme takovou svatou trojici, a to je paladin, droid a priest. Za mě osobně já je dám do Bčka, než by Bčko bylo nějak extra špatné. Ne, ale řekl bych, že to je taková základní tohle. Jde o to, že tady tyhle klasy mají vždycky nějaké velké plus, ale taky nějaké minus. To znamená, paladin má bublinu, lay on heads, jsou neuvěřitelně tanky, dokážou se efektivně healovat, dávají dobrý damage, ale ten gameplay loop je strašná nuda. V podstatě auto atakuješ. To samé priest, nahodíš bublinu a střílíš wandkou. Zase dobrá klása. Druhý je takový mezistupeň, který dokáže spoustu věcí, ale ani jednu z nich až tak ne dobře, ale zase je to hrozně velká zábava, mění se na kočku, na medvěda, na rybu a úplně výborná věc. No a pak tady máme C-čkový tier, kde osobně dávám šamana a warriora, což znamená, šaman je v pohodě, má nějaký self-heal, má dobrý sustain, damage, který je jakž takž OK, ale totem, Earthbind totem, který dokáže pěkně kajtovat, ale není to nic super ve vanile. A warrior je problematický v tom, že dlouho trvá, než se rozjede, myslím si, že tak do levelu, a teďka
vycucám z prstu 30, 35, 40, je v podstatě strašně slabý. Potom má dobrý damage, potom má dost dobrý armor, ale ze začátku nemá žádný self-heal, nemá příliš mnoho mechanik, jak si vypořádá s tím hardcorem. Myslím si, že pokud člověk dokáže hrát Warriora dobře, definitivně to jde a to platí u všeho. Nicméně tohle jsou takové moje tipy, jak by člověk měl přistoupit k těmhle věcem. Samozřejmě, pokud jste špatný hráč, můžeš si piknout Warlocka, jak chceš a budeš umírat furt, potřebuješ tu klásu umět a jak jsem říkal, musí tě hlavně bavit. Takže máme server. Máme klasu, ale teďka důležitá věc, která je často opomíjena, jakou rasu si vybereš. Co znamená, řekněme, že budeš hrát za Alianci, já jsem vždycky hrál za Alianci, hordu moc neznám. A tady máš na výběr hnedka několik velice zajímavých věcí. Lidi, trpaslíci, elfové a gnomové. A tady už se musíš zamyslet, co by si chtěl s tohle postavou dělat, aby si něco dokázal. Protože třeba elfové jsou fakt super. Ale není to zas až takové terno. Mají speciální rasovou vlastnost quickness, která jim zvyšuje dodge o 1%, což samozřejmě může hrát nějakou roli. Mají větší nature resist, mají shadow melt, který se ale nedá použít v souboji. Jsou to takové vážně malé věci. Co je ale hrozně důležité, je uvědomit si, že tady se startuje jedním způsobem. Tihle tři startují na jednom místě, tenhle startuje na jiném místě. Pokud budeš hrát za Night Elfy, budeš nejdříve z Teldrassilu, budeš do Dark Shore, z Dark Shore možná do Ashen Vale a pak budeš muset běžet přes Wetlands, což je problematický rán. Bacha na to. Zatímco tady už jsi přímo na Eastern Kingdoms a tam se dá dělat mnoho a dá se dolevlit mnohem dál bez toho, aniž bys musel běžet takovouhle velkou dálku. Takže zvaž všechny tyhle věci, jaké mají raciálky, jakým způsobem ti umožní víceméně pokračovat dál a hlavně jak se ti bude hrát, že jo? Jestli budeš muset dělat ten pitomej Wetlands run, není to nic hrozného, ale bacha na to. Máme vytvořenou postavu a teď si připravený dostat se do herního světa, ale zadrž, stůj, protože criminal scam. V tenhle moment potřebuješ Adony a věř tomu, Adony jsou vážně potřeba, protože bez toho se hraje příšerně. V první řadě mám takovou sekci Adonu, což je Classic Bestiary, který ti ukáže na tvém tooltipu skilly, které budou používat nepřátelé. Ať už to bude Pyroblast, ať už to bude nějaká síť nebo nějaký stun, je to strašně důležité vědět, proti komu stojíš, protože nechceš nic jiného, než dostat nějaký stun, dostat enrage a hnedka už vidíš, že už je problém. Dále velice důležitý Adon, který se jmenuje Questy. Excelentní Adon, který ti poradí, kam máš jít, co máš dělat, hezky ti to trackuje, fantastická záležitost. A potom tady máme věc, která je osobně moje preference, a to je Vendor Price, což je víceméně věc, která ti ukáže, kolik se tenhle item prodává u vendora, což obzvlášť v začátku, když máš hodně limitovaných baglů, je velmi důležité, jestli si necháš tuhle díku za 50 měděných, anebo tady tuhle palici za 2 stříbrné. Další věcí, která je podle mě velice důležitá, je Scrap, který ti prodává veškeré šedé věci a funguje velmi zajímavě. A pak je tady taková sekce Adonů, které jsou velice specifické. A to jsou Adony, které ti víceméně říkají, jak máš levlit. Ty dva, které jsou nejznámější, jsou Rested XP a Zygor nebo Zygor. V podstatě ti tohle říká, podívej se na to, zabij 10 vlků, běž do tohohle, pokecej s tímhle, prodej trash itemy, přijmi tenhle quest, vycvič si Immolate, běž tady a tak dále v každé lokaci. Je to neuvěřitelně efektivní. Tak samo tady, je to v podstatě to samé, ale má to problém a to je to, že to víceméně ze hry vezme obrovský kus zábavy. Což znamená, že ty už víceméně nehraješ hru, ale jdeš od jednoho bodu k druhému, tady ani neuvažuješ, co děláš za quest, jenom aha, mám zabít 3 koboldy, výborně, a tady mám sebrat svíčku, v pohodě, tady ani nebudu dělat tyhle dva questy, protože prý se nevyplatí. Je to něco, co bych nedoporučil úplně všem, protože je to něco, co o trošku ukradne z toho zážitku, kdy ty vlastně musíš prozkoumávat ten svět, hledat ty tajemství, tady ti to vážně vytvoří takové koleje, po kterých jedeš, což já osobně nemám rád. Na druhou stranu je to strašně důležitá věc, protože některé questy ve vanile jsou absolutní pain. Je spousta questů, kdy si tě spawne nějaká elitka, která by tě bez problému dokázala zabít. Jsou questy, které vedou do míst, kde by ses neměl ani moc dostávat. Tohle je vysloveně na povážení u každého člověka, protože si myslím, že ten nejlepší způsob, jak to používat, je právě v kombinaci s nějakým questy nebo něco takového, kdy víceméně tak trošku sleduješ, co máš dělat, ale zároveň si jedeš podle svého, protože v momentě, kdy už jedeš jenom podle toho, tak to není zábava. Zkoušel jsem to, je to vážně takové hrozně suché. A jakmile se dostaneš do hry, ještě jedna taková věc, která se úplně netýká Adonu, ale de facto ano, prosím, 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 je rok 2023, neměj svoje životy a životy svého cíle vlevo nahoře, to je úplně, jsi ready na smrt. Pravým tlačítkem, move frame, unlock, přesuň si ho tady dolů. Pravým tlačítkem na sebe, move frame, unlock a přesuň si ho tady dolů. Ty potřebuješ vidět, kde je tvoje postava, co dělá tvoje postava, kde je tvůj nepřítel a ne pořád koukat doleva nahoru, ve kterém baru je. Je to vážně neuvěřitelný pain. Vřele doporučuju, aby to bylo takhle, protože je to 1000x lepší. Takže máš postavu, máš Adony, jsi připravený hrát, samozřejmě začínáš dělat první questy, je to intenzivní, ale teďka přijde otázka, které profese budeš dělat. A ono, já bych strašně rád řekl, že všechny profese jsou možné a je to definitivně pravda, můžeš dělat, co chceš. Nicméně jsou dvě profese, které jsou výrazně lepší než cokoliv ostatního, protože ostatní profese ti můžou bez problému pomoct získávat nějaké goldy, bez problému, ale získat goldy jde bez toho, aniž by se víceméně ohrožoval na životě, zatímco
profese, které ti pomůžou zůstat na životě, jsou ve finále jenom dvě. A ten engineering, kde budeš dělat bomby, target dummies a podobně, a potom alchemie, kde budeš dělat lektvary a ještě jednou lektvary. Některé tě budou healovat, jiné ti budou zvyšovat defense a tak dále. Osobně bych doporučil jít do alchemie, protože ta je velice jednoduchá, víceméně můžeš levelit bez problému. Jenom si dávej pozor, abys jí levelil během toho, ve kterých lokacích seš, ať vždycky máš lokaci, kde jsou kitky, které dokážeš sbírat. Bude to vyžadovat, ať se občas vrátíš, zvlášť ze začátku, kde budou servery úplně plné, ale myslím si, že to je extrémně důležité. Potom samozřejmě first aid, v podstatě každý by měl mít first aid, neboj se vyplýtvat tu látku na tom, aby si tady tuhle profesi udělal, to samé i cooking. Cooking je excelentní, protože ti dokáže dodat buffy úplně zadarmo a samozřejmě ještě si schovávej ty látky. Neplýtvej to úplně všechno na tom first aid, protože ty potom na vyšších levelech můžeš dělat velmi efektivně questy za odevzdání látek a dodělat bezpečně levely. Takže to je ta správná cesta. No a už seš ve hře, už hraješ, děláš nějaké profese, děláš nějaké questy, všechno funguje dobře, ale teďka potřebuješ jednu věc a to je zamyslet se nad tím, jak neumřít, protože umřít v téhle hře je proklatě snadné, pokud se tedy neřídí mými pravidly 3C. První Cčko, cesta ven. Vždycky měj cestu ven. Vždycky měj připravenou unikovou cestu. Právě proto bych nedoporučoval dělat pomalu jakékoliv questy, které jsou v nějakých jeskyních, protože sakra práce, ty tam umřeš. Někdo se ti spawne dozad, někdo natáhne příliš mnoho monster, seš dead. Vždycky měj cestičku, kterou můžeš uskočit. Nejlepší jsou ty lokace, když máš nějakou skupinku nepřátel a pak je vedle ní druhá skupinka nepřátel. Často to bývá tak, že jsou nesourodé a mezi nimi je takový pruh víceméně prázdnoty. Tohle je tvoje uniková cesta. Dávej si na to bacha. Druhé Cčko je cast, neboli vyčaruj. Ten speciální spell, který máš připravený. Ať už je to ice block, ať už je to blink, ať už může být vanish. Měj připravenou nějakou abilitku tvojí klasy. Může to být i blbej sprint, kterou se bez problému dostaneš, když se ti najednou kolem spawnou mobky, když dostaneš omylem nějakou síť nebo něco. Lay on hands, bublina, buď připravený, protože se to může stát absolutně kdykoliv. No a ta poslední Cčko je craft. Vycrafti si itemy, které pro tebe budou důležité, a to můžou být právě zmíněné bomby, můžou to být lektvary. Pokud nemáš připravený nějaký item, může to být, jak se jmenuje, Elune's Grace. Pokud nemáš připravený item, který tě z téhle situace může dostat, když všechno ostatní selže, může to být problém. A hra ti dává hromadu těchto itemů, můžou to být, jak říkám, výbušné rakety, dostaneš spoustu nějakých pitlíčků s kuličkama, které snižují šanci na hit o 25% všem nepřátelům a to může opravdu znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Takže pravidlo 30, zopakuj to se mnou. Cesta ven, cast spellu a následně craft item. Pokud máš tyhle tři věci, jsi v podstatě nesmrtelný. Teďka tady máme trošičku pokročilejší kombat typy a ty víceméně spočívají v tom, že celá mapa je tvůj kámoš, dalo by se říct. Ploty jsou místo, kde dokážeš nepřítele perfektně okantovat, budou ho zbytečně obíhat. Některé stromy ti bloknou los, což znamená, pokud ti nepřítel kástí na tebe nějaký ultra pyroblast přímo z pekla, schovej si za strom a mu se zruší kást, když to uděláš ve správnou chvíli. Některé budovy a padlé pilíře a nebo nějaké malé budky může na ně dokonce vyskočit a nepřítel k ní nenajde cestu. Nepřátelé neumí skákat, což znamená, že vysloveně skončí kombat a ty dokážeš přežít. Ale definitivně ve WoW Vanille to není pravda u všech itemů. Některé itemy jsou průstřelné, průhledné, některé z nich se průběžné. Dávej si velký pozor a vždycky tak trošku skenuj, co v téhle dané lokaci funguje a co ti může pomoct. A nebo naopak, co ti může ublížit. A teď tady máme jednu velice statečnou věc. Jak utíkat od nepřátel? Ono totiž ve Vanille to funguje trošičku jinak. Víceméně každý nepřítel, na kterého zautočíte, má 10 až 15 vteřinový leash time, který když se přeruší, když dojde těch 10 až 15 vteřin, tak se nepřítel vrátí, ale pouze v podmínce, pokud je 31 jardů vzdálený od své původní lokace. Což znamená, pokud chceš, aby tě nepřítel přestal pronásledovat, musíš být daleko od jeho spawnu a nesmíš do něho útočit. Ale opravdu, nesmíš do něho útočit. Což znamená, když já tady vezmu tady tohle Fulborga a hodím mu jeden spell a budeme nějak to trošku počítat, tak já můžu se vzdálit do té lokace bez problému, ale dokud budu kástit spely, tak on mě prostě nenechá. Pokaždé, když vykástím spel, tak mě se to bude resetovat. Což znamená, že pokud já budu chtít, aby mě nechal být, nesmíš útočit, nesmíš dělat vůbec nic, musíš jenom zdrhat a zdrhat a zdrhat a teprve po toho ti odtíká ten čas. Co je strašně důležité, je uvědomit si to, že ne všechny věci se fungují jako agro. Což znamená, že v případě, že já bych do toho cápka zautočil znova a freeznul bych ho po nějaké chvíli útoku, tak by se znova resetoval ten čas, což znamená výborně resist. Což znamená, že když já udělám tohle, tak pořád se to počítá jakožto něco, co on vlastně se mu resetoval ten čas. A pokud vykástím znova, když je to cokoliv, tak zase po mně půjde a je mu úplně jedno. Dávej si na tohle pozor. Na co to neplatí, jsou třeba Thorns, což znamená, pokud máš jako druid Thorns auru nebo Retribution auru, tak když ten přítel do tebe sekne, tak je to v pohodě. Ale je tady ještě jedno pravidlo, pokud se nepřítel zastaví a sekne do tebe, tak se ten čas resetuje znova. Za žádných okolností nenechej toho nepřítele, aby zůstal stát, protože v tenhle moment děje se na to, jak už je dlouho na mě, ale já se jenom zastavím,
On do mě, dobře, mě misnul, sekne do mě, já jsem dostal damage a mu se to zase resetovalo a počítá se dalších 10 až 15 vteřin, což je velký problém. Samozřejmě, když já budu utíkat a budu ho pořád mlátit, tak už ho mám na sobě půl hodiny, už ho nechci nikdy vidět. Je samozřejmě možnost dostat se tak daleko, že se despawnne pro tebe, ale to je takové trošičku nepraktické. Důležité udržet si odstup, nehitovat ho žádným, nedávat mu žádnou dotku, nic a v podstatě jenom utíkat tak, jak to jde. A budeš bezpečí. Samozřejmě, pokud máš peta, funguje to trošičku jinak, to agro si budete přehazovat, pokud ten tvůj pet zautočil, ale funguje to na stejných pravidlech. 31 jardů od jeho původní lokace, což je kousek, a 10 až 15 vteřin bez útoku. A seš safe. A tím posledním tipem, který ti můžu dát, je, že umřeš. Je mi to líto. Umřeš. Statistika je proti tobě, tato hra je velice těžká a občas umí být neférová, už blbě spadneš, nebo na tebe někdo natáhne nepřátele, nebo uděláš prostě nějakou hloupost. Umřeš. A to je součástí téhle cesty. Právě ta konečná smrt, která může nastat, je něco, co z toho dělá velikou, velikou a velice zajímavou věc. Takže se toho neboj. A jakmile to přijde, tak se to stalo. Založ si novou postavu, znova, teď už ti to půjde mnohem líp. Samozřejmě je to smutné, nechej ty emoce proudit sebou. Další postavu, hotovo. Protože ten výlet do vanily pomocí hardcoreu je strašná sranda a bylo by škoda, kdyby člověk byl úplně ultra ve stresu. A ta tvoje první smrt bude stresující a budeš si to vyčítat, ale věř tomu, že ta druhá už ne, bude úplně v pohodě, jdeme dál. A třetí taky. A pak nakonec uděláš tu 60. Takže pokud máš nějaké tipy, na které jsem zapomněl, napiš do komentářů, aby to pomohlo ostatním lidem. No a já se nemůžu dočkat, až se dostaneme do WoWka, zahrajeme si společně. U Aliance budu dělat nejspíš nějakou guildu, takže sleduj můj stream a budeme hrát společně, a budeme umírat společně a bude to zábava. Díky moc krát za pozornost. Hodně štěstí, zacvič si už teďka rovnou na WoW Classic pomocí Hardcore addonu, ať seš ready a my se uvidíme zhruba za ten měsíc, kdy bude první PTR a pak během léta, kdy se spustí oficiálně servery. Čus a hodně štěstí!